potom všude. Ale propojený to je dobrý. Jo, je trošku vidět, že to není možná úplně rovně, ale jako pohodě, no. Ale já prvně zkusím jenom nechat plynout to trošku, ať vidíme, jestli budou lidi chodit přes ty nadchody. Ale asi by to chtělo zrušit prvně ty přechody, co? No, to bude asi jako to spotřeba. Já než jsem je rušil předtím tadyhle. Jsem tady předtím ani nějak rušit nemusel, ale jako... Jako tady třeba chodí lidi automaticky v pohodě, ale... Třeba tak ono je to i kratší, že jo? Tady určitě, jo, tady, oni tam lidi budou chodit jako hodně i sami podle mě. Protože ono reálně není důvod to chodit tudy, jako to ani nemá smysl to zakazovat, tam někdo možná sem tam přejde, ale... Jako všichni půjdou automaticky přes ten přechod, protože to je prostě blíž, teda přes ten podchod, protože to je blíž. Nebo tady podchod, tam nadchod. No, takže to možná ani nebude muset zatím rušit, ono zase když tam sem tam někdo projde, tak to bude v pohodě, tam jde jenom o to, aby tam nechodili lidi ve velkém množství, možná tady, ale uvidíme ještě, jak se to srovná. K tomu chvilku necháme ještě a pak uvidíme, no. Jak to tady pak bude. Každopádně dostanou se tady docela dobře, takže to by mělo být fajn. Tak, mezi tím dáme samozřejmě potom nějaký kultu víc vegetaci a tak. Tady to je schořelý, kámo. Ten barak je v pohodě, ale ta hlína je trošku tam vohřela, nebo ta tráva, ale to je úplně v pohodě, že jo. Tak, lidi jsou velice spokojení, koukám. 67 tisíc lidí už máme, tyjo. To jde docela. Tý čtvrtě je 44,5 tisíce lidí. A to ještě podle mě tam bude jako hodně. Je tam nějaký víc jako soupis, kolik je tam třeba volných bytů, nebo to asi ne, co? Jo, tady to je vidět vlastně. OK. Jo, že tam je volno na 17 874 jako rodin. Ono to je teda takhle braný jako prostě, tak dejme tomu bytů, no. Je tam 17 000 bytů, 17 874. A teď 14 600 je z toho plných, takže... Ono samozřejmě některý může být třeba jenom jeden člověk a možná to tam ještě přibude, potom nevím, jak to tam úplně přesně mají myšlený, ale... Co tak koukám, jako počkej, schválně se podíváme do nějakého z těch posledně postavených, což... Bude tady. No a jako nevypadá to, že by to bylo nějak... A jo, jo, ono to tady vlastně je nahoře. No ale tak jsou prostě částečně zaplnění. Tak to chvilku potrvá ještě, než se to zaplní úplně, ale... Pak bude muset udělat tady pořádně, no, nějaký ještě... Jo, a hlavně mi tady bude muset udělat i střední. To je jaký docela nutný. Protože jako základky jsou v pohodě, to máme jako i až přehnaně moc. Ty vole, střední jsou jenom takhle, já jsem čekal, že to bude horší teda. To jsem teda hodně čekal, že bude horší. Já mám pocit, že jsem viděl, že tam byl ten stejný úplně typ té školy, nebo že to vypadalo úplně stejně, ale byla to jako střední. Hodně jsem to nebyl, co je nového. Teďka tak jsme tady dělali nějaký podchody, přechody pro lidi, ať tady běhá líp doprava. A jsme tady dostavovali nějaký ty obchody a tak. Už se nám to začíná docela rýsovat, ještě tady do toho budeme dělat ten park. Žábiček řekl, že těch nadchodů je moc, ale ono opravdu to bude prostě se hodit tady. Ten k tomu, kolik tam chodí lidí, ono by to hrozně zdržovalo ten provoz. A zisky jsou taky docela už slušný teďka. Jako s tímhle městem bychom mohli dát 100 000 obyvatel podle mě. Postupně. Jako asi ještě, já už nevím, kolik jsme říkali, že se tam teoreticky by mohlo vlézt jako lidí do toho jako sousedství, nebo do toho tý čtvrtě. Ale... No jako když vezmu, že 17 000 je fakt těch bytů, tak jestli v jednom můžou být třeba 4 lidi, tak... To co jde, no, jako když potom se jako v součtu s těma dalšíma čtvrtěma, tak bychom to možná i s tím, co už máme postavený, mohli dát jako 100 000 lidí, ale těžko říct, no. Tak minimálně těch 70 000 lidí asi teoreticky opravdu ano.
Protože když opravdu v jednom paneláku tady bydlí, a oni jako spoustu z nich není ještě naplněná prostě, no, takže to postupně nějak prostě bude plnit. A ono taky tomu pak pomůže, až tady uděláme další industriální ty zóny. Ale já bych tady udělal tu nějakou ještě střední školu, no. Opravdu asi jo, protože to bych chtělo jenom teda vybrat tu nějakou, co se tam bude jako reálně hodit. Já se podívám jenom ty přes Steam. Jo, to byly možná tyhle, co jsem chtěl. Jo, tyhle, to jsou ony. Jo, jo, to jsou ty školy, co jsem chtěl dát. Okej, jo, tak to bude ono. Takže my jsme teďka stavili, že jo. No, to, co jsme teď stavili, ani nenajdu asi už, ale... To je celkem jedno, protože to tam prostě je vidět. Prostě jsme stavili tyhle z ty školy, co jsou tady. Ale... V tom seznamu to teď nevidím, ale to je jedno. Dáme tady teda tyhle z ty. Počkej, to je 1300, to je docela dobrý. Tak těch ani nemusíme udělat zas tak moc. Jo, a jsou tady dva typy. Jedna je tahle a pak je druhá tahle a oni jsou... To jsou jenom prostě asi jinak barevný, ne? Nebo já nevím, oni jsou teda z jiné strany vyfocený a vypadá to, že ta budova je úplně stejná. Mají úplně stejnou kapacitu. No, tak já prostě postavím od každý jednu a uvidíme, třeba bude malinko jinak vypadat aspoň třeba. Tak, jo, a teď teda otázkou, kde bude nejlepší postavit. Jako my bychom mohli udělat na každou stranu jednu, to by dávalo asi největší smysl, no. A myslím si upřímně, že to bude v pohodě stačit, jo. Když už zajem teďka to na tu kapacitu, ono jde spíš o to, aby nemuseli jezdit úplně strašně daleko, no. Tak. A proč ty pak jako pánské nádobíčky, jako to čtvrč? to mi pak došlo taky až po tom, co jsem to dostavil. Doufám jsem, že si toho nikdo nevšimne, ale trošku to tak vypadá. Ale nebyl to záměr. Tak počkat, já tady schválně dám... Ty na ten kruháč asi ne. Dáme to sem, protože tam je... Jo, hele, dáme to tady na ty... A nebo do jednoho rohu, do druhého rohu. Jako já bych jí dal sem takhle doprostřed, ale ono to jsou zase potom zbytečně blízko sebe. Měla bylo praktičtější dát prostě jednu tu školu sem a druhou do druhého rohu, jako asi jo, no. To bychom asi mohli, že ono potom budou lidi zajíždět hrozně sem, no, ale tak ono to, tak to by zase zajížděli lidi sem, no, tak, ale dobrý, prostě dáme to tady a už tak se uvidí. Když to nebude jako tady v pohodě, tak jo, počkej, tady vlastně ten chodník. Rip. Když to vlastně, ne... dobře, tak já ho zruším. A obestavíme to trošku. No, asi klidně, ale tady to bude a já to udělám i naopak. Tady naproti, tady taky zruším takhle chodník. Doslova jsme ho teď postavili. Ček, kterou školu jsem stavil tady? To byla ta 77A. Jo, to je takováhle škola. Jo, tohle je ta základka. Jo, takže my postavíme tu druhou. Já myslím, že bude rozdíl v barvě. Jinak na dvojku si tý sáky těším, no. Nejsou jiný i ty hodiny trošku? Jo, oni jsou i trochu jiný ty hodiny, no, tak aspoň to bude jiný trošičku, to je dobře. Tohle dáme to tady. Budeme to muset nějak obestavit potom tím chodníkem, ale to se vymyslí. Tak. Už mám 3 týdny do cities. To aby jsme pohodlili s tím městem, aby jsme stihli. Ale já myslím, že to nejhlavnější stihneme. Jako reálně věc, na kterou jsem se prostě z celého, celý tý čtvrtě těšil nejvíc, jako na stavbu, tak je prostě
stavba tohohle sídliště a to jako... Jsme už v podstatě, no ne ještě úplně, ale jakože to zvládne možná i třeba dneska dokončit, takže uvidíme. Pak bych chtěl akorát natočit ještě aspoň jedno video na YouTube, jako prostě o tom sídlišti a okolí. Co jsme tady jak vybudovali. Vlastně no to předtím nebude ta dvojka, protože mi jasný, že až bude dvojka, tak prostě budeme hrát dvojku a se k tomu asi těžko dostaneme. Tak, no dobré. A kdybychom to hodně šikovně zvládli, tak bychom dokonce mohli udělat to. Kdyby se to dalo takhle spojit. Takhle. Jo, to bude dobrý. Aby se to takhle, aby tam nebyla ta zbytečně mezera. Budou lidi vyloženě chodit kolem té školy takhle. No, to bude dobré. A ty druhý stane to samý. A já si myslím, že ta střední jim asi bude stačit takhle, nebo ty dvě. No, ale kdyby nestačilo, tak jako není problém přidat, když tak ještě třeba klidně další dvě, že jo. O! Čekaj, ještě trošku to šoupneme takhle, no, dobrý. Okej. Okay. Sedí to tady hezky, ještě tady ten bod, nebo tady ta strana toho chodníku a asi dobré, ne? A super. Tak. Jo a co barvu, počkej, můžeme změnit, jo my můžeme změnit barvu. Tak to je otázkou, no. Protože já nevím, jestli to barvit tu střední úplně podle té barvy té čtvrti tady, jako nebo té základky. Protože to pak znamená... Jo, ono by bylo upřímně lepší, kdyby předtím byl nějaký park ještě nebo něco. Že ono, když je to takhle... Ty vole, asi jo, hele, já to ještě upravím trošku. To by asi, jo, ok, já to ještě trošičku upravím, tohleto. Že dáme to, že dáme... To děláme poměrně i jednoduše. Že bychom to prostě jenom šoupli takhle. Já to zatím zahodím sem. A... Vzali bychom tuhle tu cestu. Co bychom to vzali odsaď? To nevím, jestli úplně rozumný, ale... No, již možná lepší než... Ne, já to udělám tady takhle. To se zvládne. Počkej, jak nám to vychází? Já jsem to chtěl, aby to vyšlo na prostředek. Co kdybychom udělali... Jo, takhle a takhle. Jo, ale otázku, jestli tam vleze nějaký park. Ale to se musí napojovat na cestu, takže já to zase nemůžu dát úplně mimo cestu. Ale buď bychom tam mohli zvolit nějakou úplně super custom cestu. No my bychom tam mohli dát jako... Tuhle cestu. Jakože přímo k té škole. Ok, to bychom mohli. A ona se to propojí a bude to vlastně vypadat... Jo, to bude dobrý, počkej, to zkusíme. Tak, šoupneme to zpátky. Jo, tady vede takhle cesta tudy. No, tak já to dám opravdu jenom takhle na kraj. Tak. A s tím, že bychom udělali napojení prostě takhle, ne? Dobře, spíš to uděláme... No, klidně... OK, ať se to propojí i tady, tak klidně tady.
Tyba, nechce se to třeba chytit nějak normálně, ten chodník. No, to je lepší. Tak. Tyba, já pak se ztrácím, co je chodník a co je co. Jo, tohle bude chodník. A, dobrý. No, tady propojit takhle přímo, jo, u toho. Počkej, to jde se všim. Jo, tak ono, když je to přes ten... Jo, tak to dělat nebudu. A jo, tak takhle to je v pohodě. Jo, a ono je super, že oni tady můžou před to nové auta a bere se to jako napojení prostě, no. Určitě to vypadá líp než předtím, jak to bylo narvaný. A teď ještě to chce nějaký park, ale... Což bude možná trošku problém. Malinko. Protože to bude muset, jako my jsme tam mohli i švihnout stromy jen tak, jako jo. To bude možná reálně lepší, ale já se podívám, jestli tady něco není. Protože já vím, tam jsou i ty nějaký mikro toho parky. Mistriku, dobrou, dobrou. Hotely. Už teď zase nevím, kde byly ty dobrý parky takový. To bylo tadyhle? Jo, tak jsou tady jako teoreticky tyhle ty. To jsou ty malý parky vlastně, co jsem tady většinou ok, tohle není úplně malý park, ale... Jak by to vypadalo? No, to si dobře zahraješ fotbal, no. Super. What? No dobře, tak jako můžeme tady dát tohle, no. Když nevím, no, to se mi tam nějak moc nehodí. Asi tam dáme spíš. Není tam ještě, tam bylo ještě něco jiného tohle. Ale já jsem dával, jo počkej, tohle vlastně. Jo, tohle bude dobrý. Kejzírko. Jo, tohle je dobrý. Jo, to tady dáme takhle, to tam úplně krásně sedí. Přijdeme dobraný jako official park. Takže to bude akorát. No a teď problém bude, že to bude muset ještě napodobit na té druhé straně. Okej. Já to bych to teda mohl skopírovat, jo, ale... Aspoň to bude trošku jako odlišný. Velice samozřejmě odlišný, hrozně moc. Hele, já to prostě šoupnu. Tím takhle bokem. Tak, teď si nepamatuju sice kolik... O kolik šoupnutě tam byla... Tadle cesta, počkej, to zjistíme. 120. A bylo to přesně nějak na šířku té budovy. Jo, takže to bylo podle mě tady. Jo, já si myslím, že to je úplně stejně teďka. Teď když to posunem takhle stejně sem. Takhle. Jo, to by... No, to jsem nechtěl, ty vole, WTF. Jo, asi dobrý snad. Jo, a tady to musíme se zase chytnout v dobrém místě. Ale se protože se to pak propojí jako celkově těma chodníkama, když se to dobře povede tady. Takže pak aspoň. Tam možná budou ty lidi normálně moc procházet. Když se poštěstí. Jo, aha, vlastně nebudou, protože ona se to udělá tady takhle. Počkej, ale na té druhé straně to bylo propojený, ne? A tak já to vlastně můžu propojit. Já se to pak zrušilo, jo, ono se to zrušilo pak. A to je jedno, tak já to tady dodělám, že jo? O, to samý tady. Je to teda nějaký kostrbatý tady. Ale to vyřešíme. Dobrý, super. Zázrak normálně. Tak.
Jo, tak no, on to je vlastně ten stejný park, takže já tam můžu klidně hodit. Pokud se to vleze. To měl být ten úplně stejný park. Můžeme tam dát aspoň jinou variantu, ať to není blbý, že to je jako stejný. Teď jsme dávali tuhle variantu, tak tady dáme tuhle. To aspoň jiný. Dejme tomu, že to mají v rámci nějakého předmětu tam nějaký. Tam pěstujou kikitky, všechno možný. Dejme tomu. OK, takže střední by tady měli taky valit. Možná by bylo ještě dobrý, kdyby jsme tam zvládli dát parkoviště, ale ono parkoviště tady možná máme až zbytečně moc. Na druhou stranu. Pojď věc druhá. Ale když bychom to dali tady jako za to. Pak by to možná jakože šlo, ale... Jo, pozor, tady jsou ještě takovýhle malý parkoviště, ale ty jsou, že se musí dělat od ruky, tak... To nepřichytí k mřížce. Jo, tady jsou ještě tyhle stánky vlastně různý. No ono tady jako kdyby se s ním člověk chtěl opravdu hodně vyhrát, tak jsem říkal už předtím, že to je potom opravdu, že člověk by v tom mohl nechat opravdu jako na stovky hodin na jedné mapě, prostě na těch detailech a na všem. Což se obávám, že úplně čas mít jako nebudem, ale snažím se i tak tu dělat aspoň nějaký jako pěkný, jak se dá. Tak, hele, školy by měly být dobré. Jo, hele, střední už je v pohodě. Vysoká bude horší, no. Vysoká, ty vole, no, tak to nevím, no. To se trošku bojím. Já nechápu, proč se to tady nedá aspoň řadit podle toho, jako aby tam byly třeba jenom jako univerzity a tak, no. Teda myslím, že se to nedá, no protože nahoře to je akorát zvlášť, jo, když chcete stavět vyloženě vlastní ten kampus, že jo, takže to úplně ne. Ale tak možná tam něco najdem. Jo, tak tohle vůbec netuším. Základka. Tf. Halo, nějak, já tam žádný, no tak možná, že jsme tam, ej, počkej, tam nějaká bude muset být, ne? Vysoká. Co zase jsme tam přidávali, ne? Protože jsou akorát samý střední. Což je trošičku... Dobrý, já zkusím bez filtrování. Jako my jsme tady potom jako ty vanila, no, tak třeba by se tam něco z toho dalo použít, jako no. Jo, já mám pocit, že jsem předtím použil tuhle vlastně, no jo. Do toho centra. High capacity university. Ty vole, no. Jako to je na 10 000 lidí, to by nám reálně vyřešilo ty problémy. Akorát teda to zase trošku bojím. To bych se mělo dát trošku jako odděleně, no. Jako dalo by se to dát do nějakých z těch částí tady, no, ale... Jako jen takto švihnout sem si nejsem úplně jistý, jestli by bylo moudrý, no. Ta jedna strana je v pohodě, druhá vůbec. Nebo to dá doprostřed, že jo, tady, no. Je
Jako mohli bychom tady udělat nějakou zvlášť ulici. Kde by prostě byla ta výška, no. Když by to bylo trošku tak jako odděleně, tak by to třeba tolik nevadilo, no. Jako tady s těma dvouma částma stejně, anebo bychom tady udělali teda vyloženě tu custom výšku, no. A ono se to stylem vůbec nebude hodit pravděpodobně k tomu zbytku, což je takový trošičku, ne úplně ono, no. No, stejně musíme k tomu pořešit další věci, tak tohle ještě promyslíme, jak tam pak uděláme. Ale udělal bych tady určitě jako ten park teďka, to asi můžem už klidně. Já se jenom podívám ještě, protože tu vysokou bych stejně nedělal uprostřed paneláku, tu bych udělal trošku bokem. Já se jenom tak podívám, jak to zatím vypadá tady, co se týká nějakých těch služeb a tak. Prostě samozřejmě tam ještě jako zesílí hustota toho zalidnění, ale no, doprava samozřejmě ryb, ale myslím si, že nějaký základ jako dobrý, hádám, co se týká jako parků, tak asi taky dobrý, ne? No, to si můžou vyskakovat, vzhledem k tomu, že jsou i ty parkoviště brané jako parky. Stejně tak jako tam mají i, že jo, tady uprostřed vždycky tyhle malý parky, tak já si myslím, že jako si nestěžijou. Nejlepší jsou plný už ty parkoviště. No, ne úplně všechny, ale některý jsou docela plný. Tak. Tak, ok, hele, takže tadyhle, jak to vymyslíme? Já bych tady asi vzal, za první potom tam musíme udělat teda ty lampy. To by taky chtělo. Ale zároveň, tak bych tadyhle asi udělal normálně jako tu parkovou část, to bylo tadyhle. To najdem tady. Tak, no a já na farovku tu parkovou část označím jako úplně to celý tady, protože ten park prostě bude všude mezi. Takže oni si budou myslet, že bydlejí v parku. Podle mě. Ale to vůbec nevadí. Protože ať se s tím pak nemusíme řešit, jako jak to tam bude vyznačený nebo nebude. Tak, sice teda nevím ty budovy jako parku, jak tam se budou který hodit, takže to bude muset ještě dobře promyslet. Ale tak uvidíme. No. Co tam teď můžem dát? Zoo, no to je ideální, že jo? Postavíme zoo. Naprosto nejlepší. Nejlepší nápad, postavíme zoo uprostřed paneláku. Dobře, to asi úplně ne. Jako myslím, že jediný, co půjde, aby dávalo smysl a nebylo to divný. Jako tam nemuseli stavět nějaký tady kolotoče. A horskou dráhu. Což je sice zajímavý, ale asi ne úplně sem. Nebo tadyhle nějaký jako rozhledny, které jsou menší než ty paneláky. Tak bych si tak tipnul, že jediný, co dává smysl tady dát, je ten City Park. Nic jiného jako smysl nedává, takže můžeme tam dát to dělo, když tak aspoň. Jo, tady jsou aspoň nějaký dodateční objekty, třeba traktory, tam vystavíme, super. To úplně je ideál. No, my tam hlavně musíme dát bránu, podle mě, a jo, no jo, počkej, ale když tak tam nepůjdou hod bránu, tak to budou obcházet někdy, to asi nevadí. Ale zkusíme to udělat a uvidíme, jak to dopadne. Já tam musím švihnout tu hlavní bránu tadyhle. Oni tyhle ty objekty se tam skoro vůbec na to nehodí, ale prostě jde jenom o to, ať je to brány jako zóna parková a pak to podle mě tady někam zašijem tu bránu a bude to dobrý, ne? Musíme tam vůbec tu bránu dávat? No možná ani nemusíme. Víš, to si myslím, že asi musíme, ne? Protože
Jak to, ono to pak má vyškrtlej ten level, podle mě. Jo, to tam bude muset dát. Ale možná by šla postavit a pak zrušit. Ono totiž se ten budova podle mě jako vůbec tady nehodí. Jakoby ne, no. Hele, já ji zkusím postavit prostě. A vás zrušit. Tak ne. Ano. Kamo, kdyby to tady schořelo úplně všechno, to by bylo opravdu super. Ok, tak snad se nic nesemlelo. Ale já ji tam prostě musím dát, no. A počkej, ale tady je aspoň... Side gate, small main gate. Jo, tohle by tam možná mohlo jít. Aspoň menší budova a ta nebude tolik vadit. A prostě bychom to hodili někam... Nevím, sem dozadu prostě tady. No, tady prostě na kraj takhle. A naproti by byla ta jakože boční vchod. Ok, sice se to tady moc jako nehodí, respektive vůbec. Už ty mají kámo ty rachejtle vtf. A to je detail. Je to teď braný jako normálně to? Jo, teď už je to braný jako prostě park a pohodička, ne? Akorát podle mě budou brát jakože návštěvníky jenom ty, kteří projdou skrz. Uvidíme. Já tam propojím ty chodníky a ono to jak dopadne. Jo, on je tady tenhle ten chodník, ale to nechci. Počkej, nemůžeme ho zahodit prostě? To bychom zahodili za tu budovu, tak to asi ne. No počkej, ale ono to, počkej, to, ale tohle taky nějak šlo upravit, myslím. Já mám pocit, že na to tady i něco mám. Nebylo to tohle? Ne, to ne, to je blbost. Ne, mám pocit, že se totiž tady přes něco dá. No tak počkej, nejde to přes tohle? Ne. Já jsem si říkal, že byl nějaký mod, kterým se mohli nahradit silnici, i která je jako součástí nějaký budovy. Ale už úplně vůbec nevím, jak to tam jako bylo. No to nevadí. To tady prostě bude jenom takhle hold z kraje udělaný. Jediná možnost. Nevím, jestli úplně budeme napojovat sem. Nebo jak to tady jako povedem. Počkej, tak tady můžeme teoreticky, počkej, to asi nevím, jestli úplně jim to dělat úplně pod oknama, to úplně asi ne. Ale můžeme udělat chodník tady. Tak. A to by šlo. Myslím, že takhle to jako propojíme. A spojíme to prostě. Tady rovně. OK. Se to jakože napojuje na to, ale... Když tam bude jako vstupný se platit, tak... se na to všichni vyvodnou. Že tudy nikdo nepůjde. V tom případě by to bylo možná lepší dát někam doprostřed aspoň, nebo někam jako kde reálně někdo bude chodit. A jako dát to jako vstup do parku, jako ono by se dalo dát ten vstup jako všude, jenže jako dát to třeba tady, to by nám, to by se muselo celý předělávat. Takže já tam na ně kašlu a ono to sice neberou, jako že by tam bylo moc návštěvníků, tak to nebude mít asi jakože vysoký level, ale není tady něco jako, počkej, main park. To asi nic, já jsem si říkal, že bychom tam jako mohli dát, že třeba tak můžu dát tady zadarmo, no. Dobrý, to nějak vymyslíme. Ale oni tam jako mají v pohodě parky, já jsem jenom si říkal, že se to tady jako rovnou využije, ale... Tak počkej, jak to tady uděláme?
To vypadá nějak jako aspoň trošku vkusně. Bychom mohli dát tady takhle chodník. Ok, klidně až sem. No a tady to můžeme asi napojit prostě přímo do toho, ne? No a tímhle způsobem to asi můžeme udělat. Takhle, takhle. No, napojovat to tady úplně, na, nevím, jestli by bylo úplně dobré jako na každou uličku. Můžeme to dát takhle ze šikma. Jo, to samozřejmě vypadá divně, ale tak to si dorovnáme. To si už dorovnáme, to bude, jo, tak to jsem spíš dodělal, než dorovnal. Takhle. Dejme tomu. Ale samozřejmě jako nějak propojit to musíme, ale nebudu dělat úplně jako tak, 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 to by bylo asi moc. Takže já to udělám jenom někde. Udělal bych to tady na kraji. Tam mi přijde, že to jako dává smysl. No. Klíďo. Jak já to prostě propojím takhle, ne, rovnou. Jo, to se taky dá. O to po případě propojíme takhle, ale u těch dalších to třeba budeme napojovat napřímo klidně do toho. Tak, a tady bychom to udělali někde uprostřed, tak počkej. Tada. Jo, já už vím, jak to uděláme. Jsem se kluku bál, že se nám to dodělá úplně, ale tak... Koukám, že bude ale stejně lepší to dávat spíš před. Čím to pak jinak vypadá trošku pochybně. Tak to zkusíme dát tady. A docela tam lidi chodí. Je tady po tom chodníku, tak dobrý. Ono mi přijde, že zase když to budou mít braný jako park, tak třeba tam budou víc lidí chtít chodit, že jo. Počkej, teď mě došla jedna věc, je to uprostřed tady to, ty baku podivu, jo, ale tady to... Jo, tady to akorát není takhle uprostřed, takže bych to dal takhle. Tak. A ještě to šoupneme takhle trošku a... Bude dobrý, ne? No, super. Ok, nevím, jestli to úplně... A jo, hele, můžu být rád, že tam mají chodníky, a hlavně počkej, my to ještě propojíme na tu druhou stranu, že jo? To dáme ještě takhle. A takhle. Když to tady nějak aspoň trošku rozumně srovnáme, tak to bude hezky. A chci vidět, jak tohle budeme stavět ještě třeba 40krát. Jak to musí být nutně stejný, že jo? Tam dáme mezi to pak ty stromky. A tak dále. No chcete vymyslet, jaký stromky tam dáme. Já se podívám, co tady je za stromy přírodně. Když dáme jeden. Co je za strom? No jo, to je, tady můžeme dát, to bude dobré. Mně se líbí, jak se ty stromy generujou, že no to vypadá hrozně přirozeně tohle. Ale jo, to je dobrý. Já to nebudu schválně úplně nějak zarovnávat, a oni hlavně každý ten strom je trošku jiný, to se mi právě líbí, no. Takže tady švinem takhle stromy sem a... Hele, hned to bude to, hned to bude jaký živější. A ještě by se tam hodilo dát to, počkat, co to ještě máme? Vysoká, ok, to by vypadalo spíš neudržovaně, vysoká tráva. Tak to asi úplně ne. To zase jako odsaď podsaď. Jaký kytky tady máme?
Tady vegetace. No počkej, ale nebylo tady jako ze Steam Workshopu víc věcí. Jo, je to tady nějak víc, jsem předtím přehlíd nějak. Zajímavé různý kitky, jo, tak by to tady šlo dát, ale zase to není přehnaný, no. Ale mohli bychom dát aspoň takhle, jakože. Dejme tomu. Pěkně no. Tak. Ale pořád je to moc prázdný, chtělo by to ještě něco tam víc jako... Vt. Že to je mezi stromama. Toť otázku. Vt. Tam dáme rybu, jo. Tak to je taky možnost, no. Jsem úplně nepočítal, ale... I to se dá samozřejmě. No ideálně něco, co tady jako dává smysl, aby tady rostlo. Aspoň trošku. Už máme 73 tisíc lidí, WTF. Tyve, to bude trošku, to bude takový hrozně přehnaný, když to tady dám takhle. Nějaký keře spíš. Čekaj, jaká dám, dobře, malý stromy, to jsou hezký malý stromy. No, jako třeba tyhle keře jsou docela v pohodě, ale možná ještě něco. No, takový. Běžnej keř. Ještě podívám, co tady je, ještě jinýho. Chtěl bych, že takový přenaně vykvetlý mi přijde, že to pak působí hrozně jako... nereálně, že by to tam rostlo. No, o co je? No, tady je nějaká random level. I to být možností, ale já bych tam asi teda švihnul klidně ten. To, co jsem tam měl předtím. Což bude problém znova najít. Jo, anebo tam dáme tohle, to je taky dobrý. OK, to by možná šlo. A hlavně my bychom to mohli dát jakože takhle. Ale ty vole, to bude asi trošku moc, co? Já to zkusím jenom, jak by to vypadalo. To by se nic nedělá. A, šel. OK, to si radši možná dám po jednom, ale... A ono jde jenom o to, aby to bylo nějak bohaté. Ty vole, to dělám jak moc pravidelně. Tam jde jenom o to prostě, aby to nějak... Jakože úplně tam naházet jenom stromy mi přijde. Že je moc, ale aby to vypadalo takový jakože... Tam něco trošku prostě roste, no. Tady v té části. No nevím teda. To je úplně dobrý, ale... Dejme tomu. Počkej, můžu takhle vymazat jenom ty, co jsem tam... Okay, tak takhle to nefunguje, dobře, už jsem to pochopil. OK, dejme tomu. Já jsem si říkal, že jim vymazuju jenom ty keře, co jsem tam dal a necháme tam více random generovat, ale tak prej ne, no. Že ono, kdybychom tady dali opravdu teda, počkej, větší sílu toho a dali bychom to tady takhle. No, ono se tam to, ono i kvůli silnici a tak se to tam moc podle mě nedá. Ale jak to nevadí, to dáme takhle, no. Tak, co tadyhle teďka? To chci vidět. Tak asi by bylo dobrý jako udělat propojení možná chodníku i tady na tu druhou stranu, když to půjde.
klidně. Je to můžem i napojit. Tak, aby to navazovalo na to, co tady prostě bude. Když už. A takhle. A jako aspoň jak tam jsou takhle různý ty budovy, vždycky nějaký jiný obchod nebo něco, tak to tím trošku jako rozbíjí tu pravidelnost. Tu vole. Tak jakože to zase odsaď pocať, že by to zase muselo být tak, takhle jakože shaderem, aby by to bylo nepravidelný. To zase asi ne, no. Jo, tady bychom to asi jako propojit taky mohli. Chytí se to na to? Jo. Ale si můžu tady, to vede rovnou popelnicím, to je super. Dobře, já to prostě navedu takhle. Já můžu lidi jako zajít takhle a... A takhle. No, ať prostě ty napojení dávají trošku jako smysl. Jo, počkej, ale oni teď podle mě nevím, jestli úplně dokážou projít. Jsem na ten chodník tady. No snad jo. Minimálně budem doufat. Jo, asi by se hodilo. Já to schválně napojím. To se možná mohli napojit takhle. S tím, že to ještě zase nějak šoupnu trošku. No. Ale jsem dal takhle, ať oni nejdou jako na ten k tomu kruhovému objezdu radši vůbec. A dobré, dobré. A, no, ty bys jenom omlem šoupl cestu, ale to si jim nevšiml určitě. Tak. Jo, pozor, počkej, tak to bychom měli asi dělat ještě tady. Co minimálně obdobného. Tak, zase ne, že by to muselo úplně stejně, ale ono už jenom, ať se tam jako dá projít, teda z těch všech stran. Tak to z praktického hlediska asi bude šikovný. Dejme tomu. Kolik tam schválně ušlo lidí? Ale jo, jako oni tam docela lidi budou chodit, koukám, tak dobrý, ono to bude chvilku trvat a nevím, jak to přesně si tam počítá, že museli jako projít tím vchodem, doufám hlavně, že nebudou muset všichni třeba chodit tím průchodem, ale on tam prostě random, vždycky někdo půjde, tak se to prostě započítá a jednou se to zvedne ten level toho parku. Takže to bude ve výsledku asi v pohodě. Jo, bude muset ale vymyslet, co tady, jako tady určitě to musíme napojit nějak taky. No tak můžeme tady teoreticky udělat to, co jsme udělali. Tadyhle. Ten chodník. Nedáme to přímo úplně tady narvaně, ale ten blok od toho. Že bychom jim tady vždycky udělali. Ryb foťák, co zkoušíš? Foťáku, co zkoušíš? What the? Možná se to připojí znova, jednou. Jo, tak za vteřinku se to možná i vrátí. Já to potřebuji, ale jo, tady je takhle dobrý, ať se tam to dobře chytne. Když se to chytne, tak já tady udělám... Vždycky prostě chodníky tady. Říkám, že nemůže mít průchozí ty vchody. No já tam možná vlastně můžu dát dva ty spavnovací body. Jako pro lidi, i že to je spíš pro auta vlastně ty spavnovací body než pro lidi. Tak možná oni asi podle mě lidi tam normálně se objeví na té silnici. Ono zase se to tam jako tak extra nehrotí, takže... Bych si osobně tipnul, že se tam normálně asi objeví ty lidi klidně i přímo v tom baráku i na tom chodníku. Tam dojdou prostě nějak... Na random, že jo.
to bude asi v pohodě. Tak. Ještě tady. Tohle fakt mám rád, no. Kdyby se obávám, že se to, že tomu přepne totálně už. Jo, tady je to jasný, tady se to prostě propojí takhle. No a ono víceméně vlastně všude to, tak tyhle, to jsem to mohl udělat rovnou jako rovinku, protože jsem to teda dělal takhle čtyřhodinovým způsobem, to netuším, ale dobře, no. Hele, propojení tam bude až. A mezi to dáme stromy a bude to dobré, ne? Musíme ještě vymyslet, co na tom kruhovém objezdu. No tady bych asi udělal jakože takhle. Dejme tomu, ono se to propojilo teda hodně pochybně, ale nějak se to tam snad chytlo, doufejme. No, další nadchod tady dělat nebudu, ani podchod. No, já vůbec nevím, jestli to tady jako, tyhle, já bych to tady radši nepropojoval v tomhle místě. To asi radši ne, tam dáme jenom nějaký, protože já už pevním, jak by se tam chtěli zkracovat ty lidi. Úplně jasný. To ani omylem. Čekaj, what the fuck? Víš jo, on to asi vyjde. A prostě takhle. Tak, s trochu štěstí to je takhle propojené. Tak, propojíme si toto. A až tam budou ještě mezi tím ty stromy a všechno, tak... Tak myslím, že to bude v pohodě. Jo, tady ještě to musíme taky nějak vypisat. Jak jsme to udělali tady na začátku, no tam byly jen ty brány vlastně, tyhle ty. Tak na této straně to můžeme teoreticky udělat ještě trošku jinak, klidně, no. Toť záleží. Jo, hlavně vlastně na této straně jsou ještě ty baráky takhle šoupnutě vlastně, pravda, no. Je tady jich jako nejvíc. Tak buď bychom tady udělali normálně, a jako tady asi... Když my tam nemusíme udělat chodníky všude, ale... Tak uděláme určitě chodník jako tady na tom rohu. To zase jako určitě jo. Samý tady, hle. No. A... Jsem mohl dát chodník prostě jenom takhle. Tady to šoupneme, aby se neřeklo samozřejmě zase. Ty vole. Jako, chodí to jako... pohodě, ale vždycky je tam občas takový ten zásek, ať už u sejvování nebo u všeho ostatního. OK. Počkej, jak to tady teď máme? A ono to asi vlastně nebude úplně souměrně, to ani nemůže, ale tak to nevadí, no. A nebo bychom udělali prostě chodníky takhle. Tady už se to propojí. Jako sem. A to by asi šlo. Že uprostřed to bude tady. Tady na téhle straně to bude trošku jinak, protože... Tady ten obchod, tak tady to prostě propojíme tady a... Zase se to tam nějak... Šoupne a bude to dobrý. No hlavně tady, ať nechodí přes... Tady to hlavně nesmíme, třeba jako takhle, tohle spojíme, to jo. Ale nesmíme tady, protože ať si to tam neskracujou zase. Ale můžeme udělat propojení klidně tady asi.
Ta se taky ničemu nevadí. No, ono tady by upřímně vypadalo hlavně líp. Já ještě smažu ty propojení tadyhle. Když to tady švihnu opravdu sem, tak se to možná napojí i nějak normálně, no jasně. Jako možná budou lozit trošku do cesty ty lidi, ale třeba ne. Ale takhle už to pár dobře. Tak. No, tadyhle. Tak by to chtělo trošku posunout ten chodník. Se to jakože spojí tady s tím. No. Dobrý, ne? Hele, můžeme si tady rovnou skočit do toho. Jo, tak počkej, ten penny jsme dávali tady na stranu předtím, asi na začátku, tak to jo. Jsme možná i dávali jako jeden z prvních těch obchodů, já jsem se říkal, že jsem to už musel stavět. Jo, ale to vypadá solidně. No, pěkně. Ok, hele, já tady teďka zkusím hodit ještě ten... Jo, že bychom tady dali ještě nějak ten stromek. A já nevím, jestli tam dávat ty stejné stromy, co jsme dávali tam na začátku. Se možná podívám i po nějakém jiném stromu ještě. Musím se podívat velký stromy, ale něco, co bude jako nějaký normální. Tady je hodně stromů, jako různých typů, ale zimní stromy. Se pojďme ještě do toho content packu, protože tam jsou taky zajímavý stromy. Tak. Zkus pokud můžeš dát někam ještě vykřičený dům. Jaký vykřičený dům? Čekaj, to by se mohli, ale já možná vezmu odsaď radši. Co ty střední stromy? Tak. Tady. Dáme schválně ještě počkat. To dáme vysoký stromy nějaký. Topoly, ideál. Tyhle vypadají dobře, ale... barevně to trošku neladí. Třeba, počkej, třeba budu přebarvit, že ty stromy vyřešeno. Možná tady dám jeden z těchhle. Oni zase ty základní máme jistý, já zkusím, jestli se budou nějak... Se budou po každý vypadat, jo, vypadají taky po každý jinak, tak dobrý. Okay, tak to bychom tam asi mohli dát klidně tyhle ty. A počkej, nějaký tady rozkvetlý. Ale to můžeme prostřídat i no. Taky by šlo. Tak. Já to dávám hodně tak jako pravidelně, ale tak... Když to naházím random, tak mi přijde, že to bude pak taky divně, takže... No to je reálně možná jako lepší, no. Tak, to už je dvojka, ne. Dvojka bude až v říjnu. Teďka, ale za chvilku je venku. Právě dodělávám ještě, co jsem chtěl v jedničce ještě stihnout. Když se pak naplno vrhneme na dvojku.